To si pamatuju, ty vole, to mi bylo špatně, to mi bylo kurva špatně, normálně, nejdřív jsme byli ještě s bejvalkou, nebo jaký Slovajda, tak jsme byli v divokých, ve vysokých Tatrách, to je taky divný, vole, tady ve, každý s tím bude drncat, vole, to je divný, viď, no to co už, no. Tak jsme byli ve Vysokých Tatrách, byli jsme tam v, na dovolený. A já udělám ještě dva záchody tady. A chodili jsme po Tatrách, že jo? A poslední den, já jsem žil v rodině, kde se šetřilo a furt se kupovali jenom margaríny, ty vole. Prostě u nás v rodině se kupovali margaríny, ne protože byly levný, vole, keci, ale protože se líp namazávali na chleba. A máslo, kurva, to jste u nás doma neviděli, jo. No a já jsem si tenkrát koupil, jsem se nasral. Byli jsme druhý den v Tatrách, my jsme bydleli u takový starý paní, co pronajímala prostě, měla takový ten penzion v penzionu prostě, že jo. A my jsme si, já jsem si koupil večer, jsme našli pekárnu v Popradu a tam měli strašně dobrý rohlíky. A já jsem si koupil 10 rohlíků a koupil jsem si normálně máslo. A tak mi to chutnalo s tím máslem, že jsem sežral večer všech 10 rohlíků s tím máslem. A večer vám ležím a před spaním se mi trošku přitížilo. Normálně se mi udělalo trošku špatně. Ale v pohodě, tak říkal jsem si, to je asi tím máslem a těma rohlíkama, protože na to nejsem zvyklý, vole, žrát takhle máslo ve velkým, vole, s rohlíkama, ty vole, a to víte, chudej kluk, ty vole, z chudý rodiny, kde žrali mangarín, vole, a pak jsem najednou měl peníze, jak jsem začal žrát máslo, že jo. No a dopadlo to tak, že jsem se v noci vzbudil, tu polovičku a říká mi, že mi je strašně špatně, a že já si budu zvracet. A ona běžela pro kýbl do koupelny. Tam byla taková ta společná, to byl takový levný penzion pro chudý lidi. A ona běžela, a mě bylo kolik v té době, ty ve mně bylo 23. A ona běžela do koupelny pro kýbl, přiběhla s tím ke mně a já jsem ten kýbl vzal a teď kolem nás bydleli další lidi. To byl takový fakt penzion, docela takový malebný, jo. Ale byly tam tenký zdi, tam bylo slyšet, že si lidi vedle povídají. A teď já vám ve 3 ráno takhle zvracím. Řev jak kráva, všude začal být slyšet dupot, mluvení, vole. A já jel, ty vole. Já jsem už neměl co, ale já jsem řeval jak jelen, ty vole. Ráno vylezem a já jsem vůbec nebyl schopný fungovat, tak běžela do lékárny ráno, přinesla nějaký léky a my jsme vlastně končili pobyt 2:12 a jeli jsme potom vlakem k ním domů, ještě na návštěvu její rodiny, když jsme to tak jsme to spojili. A já jsem, mě bylo blbě, ty vole, celou dobu, cokoliv jsem dostal, jsem vyblil, jo, vypadal jsem, představte si, že vám přijde návštěva, jo, přijde vám návštěva a ta vám tam probleje celou návštěvu a tváří se jako kokot, protože mu je blbě. A teď vy si říkáte, ježiš, už aby tahle návštěva odjela, ty vole, teď to je furt, kouká na ten jeho připitomělej zelený ksicht, že jo, no takže se mi snažili nějak pomoct, ale moc mi nepomohli. Já jsem přišel do Čech, v neděli jsme se vrátili, já jsem v pondělí šel jezdit, jezdil jsem 198 s kloubákem na Smíchov a teď vám jedu a teď se mi, a furt mi bylo špatně a večer jsem taky zvracel, já jsem vylez od volantu na zastávce, normálně jsem zastavil zastávce, vyběhnu ven, opřu se o zastávku a vyblil jsem se a lidi sedí v autobuse, vole, ráno narvaný autobus, lidi visejí ze dveří a koukají na fíru, vole, jak vyběhne, vole, zvrat a bleje na zastávce, vole, na ten chodník, vole. Otočím se na ty lidi a říkám jim, já prostě nemůžu. Já nemůžu jet, ty vole. A oni, a kdo nás odveze? Tak jsem si zase sedl, dojel jsem na Smíchov, tam jsem se zblil ještě jednou, zavolal jsem na výpravčímu a říkám, hele, musíte mě vystřídat, já prostě bleju před lidma, bude z toho prostě průser, mě je prostě špatně. Tak mě vystřídali a já jsem byl doma. Dva měsíce nevěděli, co mi je. Byl jsem na takový tý gastroskopy. Víte, jak je
co to je? Já takhle jsem říkal, co to je za divnej ten. Byl jsem na gastroskopii, jestli to znáte, to je vlastně, že vám strčej do huby šlahoun. Strčím vám do tlamy šlahoun a napumpujou vám do žaludku vzduch. A je to strašně nepříjemný, je to strašně nepříjemný pocit. A vlastně já jsem chodil po doktore, chodil jsem tamhle, na vyšetření. A nakonec mě doktor poslal, a to jsem čekal asi, já nevím, 3-4 týdny, než na mě dojde řada. Takže jsem byl furt doma, že jo, a poslali mě na Schlauch. Já jsem přišel na Schlauch, to bylo někde na Spořilově, tam byl takový knírkatej doktor, takový docela humorista. A on mi říká, posím to umyvadlo trošku doprava, please. Ježiš, on je vynervovaný z toho, tyhle. A on mi říká, podívejte se, volali jsme telefon, říká, máte dvě možnosti. Buď sem přijdete s někým a já vám píchnu takovou injekci, že nic neucítíte a půjdete, normálně vás někdo odvede domů. A nebo sem prostě přijdete sami, já jenom s necitlivým jenom krk, ale je to takový nepříjemný a je lepší prostě s někým přijít. Jenže já bych musel někoho otravovat, aby se mnou někdo chodil, vole, kdo by se mnou chodil, že jo, to je jako na to sere bílej tesák. Tak jsem říkal, no já přijdu prostě sám. A dlabem na to, ne? Já jsem přišel sám a on mi říká, ono to opravdu jakoby, byl jste na tom někdo někdy? Ono to fakt není lidi nic příjemného, jo? Ono, já jsem to tady už párkrát říkal, ono to bolí úplně stejně, jako když pijete třeba pivo nebo bublinkový nápoj a škytnete a vy jak škytnete, tak vám jde pak tady ta bublina tím hltanem a strašně to bolí, takový úplně se takhle chytíte. Někdy se mi to stane, že když třeba piju pivo, mi to strašně bolí tady. A ta gastroskopie mě bolela úplně stejně. A já jsem tam ležel a oni vám vlastně vrazí do huby takový štupl, vy ho zkousnete a oni skrz ten štupl vám protáhnou tu hadici s tím vzduchem plus ještě tu kameru, kterou vám koukají v tom žaludku. A když jsme skončili, tak mi týpek mi říká, já jsem u toho trpěl, já jsem si říkal, ať už to skončí. A on mi říká, klobouk dolů, mám tady fraje, vy jste se bál, protože já jsem se bál, on mi řekl, že to je nepříjemný, já se prostě nepříjemných věcí prostě bojím. A on mi říká, klobouk dolů, na to, že jste tady byl posraný až za ušima, tak se to vzal docela v pohodě, vůbec jsem nepoznal, že byste s tím měl nějaký problém. Mám tady prej frajery, který mi přijdou, hažou mi tady machry, jak to zvládnu a pak se mi prej tady u toho poserou. No dobrý, takže týpek mi to protáhl mi žaludek a říká, vy tam nic nemáte, vy jste úplně zdraví, nemáte ani vředy, vy nemáte nic, vy nás musíte lakovat. A on mi říká, vy nás tady lakujete, ne? Jak dlouho jste doma? Já mu říkám, 2 měsíce. Vy nás tady lakujete, co? Já říkám, no nelakuju, fakt je mi blbě, no. Říkám mu, fakt je mi blbě, jako když jsem doma v klidu, tak nic, ale jak jsem v pohybu, někam jdu nebo někam jdu, tak se mi prostě dělá blbě. On mi říká, lehněte si tady, tak jsem si lehl. On mi dal prsty na břicho, zmáčka a jenom, zařval jsem a slepák v piči. Tak on říká, teď vy máte slepák v háji. Říkám, poslední 2 roky, když se skočím ze schodu, tak mě tady vždycky jakoby jemně píchne, ne? Ale jakoby jinak s tím prostě žádný problém nemám. On říká, no tak s tím máte problém, to zvracíte kvůli slepáku. Takže jsem šel. Další měsíc jsem čekal na, já jsem byl tenkrát kolik, ty vole? 4 měsíce doma? Já jsem další přes měsíc čekal na to, než se udělá místo. A pak jsem šel na tu operaci a to jsem tenkrát šel ještě na předoperační vyšetření a tam byl taky frér a říká mi, taky mi to prohmát, že jo, jako by stlačil, že jo, a pak říká, já už vstávám, ne, a on, počkejte ještě nechoďte. To byl můj první sexuální zážitek s mužem. Mi říká, počkejte ještě si lehně, sundejte si kalhoty. A já, a proč? A on, no sundejte si kalhoty, nemelte, sestro, gumovky, vole. A já si říkám, ty pičo, co se bude dít? A on, lehněte si na bok. A teď vzal, vole, rukavici gumovku na ta gumovku. Říká,
A vám teď trošku protáhnu kaďák, jo, jestli nemáte rakovinu tlustého střeva. A já, ty vole, úplně, to a on ještě u toho takový keci jako, uvolněte se, jako pana, vole. A já, ty vole. No dobrý, no, tak mě prošmát, vole, zjistil, že nemám rakovinu tlustého střeva, no a pak jsem šel na tu operaci. Jo, ty vole, to byla prdel.